Takže nazdar, já všude zdravím, vítám vás u novýho videa a dneska to bude první část našeho Let's Play na hru Destiny 4 a dodatku společná zábava, o který jsem mluvil, že jsem si ji pořídil, tady je. Tenhle ten Let's Play nebude úplně tradiční, protože nevím, kolik těchto částí bude, jelikož Destiny 4 společná zábava je dodatek, který není na světě krátkou dobu, už je trošku delší dobu a na cestě je úplně nový dodatek a to je Destiny 4. Život ve městě, takže už nemáme moc času na tenhle ten dodatek natáčet, ale já jsem si řekl, že to vemu trošku jinak, udělám to jako takový ukázkový let's play, ve kterém bychom si vlastně ukázali ty nejdůležitější aspekty tohoto dodatku a poradili bychom třeba lidem, kteří ten dodatek ještě vůbec nehráli a zvažují se ho vůbec koupit, tak aby jsme jim ukázali, co je v tomhletom dodatku úplně stěžejní a co je na tomhletom dodatku úplně důležité. Samozřejmě to tenhle sklej může sledovat úplně každý, ale budeme tady hlavně ukazovat ty nejdůležitější a nejzábavnější prvky téhle hry, tohoto dodatku. Takže já si myslím, že už to nemusíme vůbec zdržovat, rovnou se na to vrhnem. A já jsem to řekl, že tenhle ten první díl udělám trošku se známými misijníky nebo se snímky, které my velmi dobře známe z našeho Let's Play na Destiny 4, příběh Barbie a Kena. Takže si myslím, že to asi bude nejlepší. Ken má zrovna teď momentálně volno, Barbie je v práci a jakmile se vrátí, má taky volno, 2 nebo 3 dny, to samý má Ken, takže já si myslím, že se můžeme plně, ale plně věnovat těm aktivitám, které nabízí tenhle dodatek, protože právě jsou to volnočasové aktivity, které jsou pro tenhle ten dodatek ty nejvíce důležité. Takže proto jsem si zvolil tuhle tu rodinu, jelikož mají teď teda volno a mohou si můžou debužírovat si v těchto činnostech. Takže my to se nejdřív zčekneme trošku s Kenem a až je Barbie, tak to zčekneme s Barbie. Takže tak. No a v další části samozřejmě, pokud budete chtít, můžeme zkusit nějakou jinou rodinku, nebo my sami můžete nějakou rodinku poslat, můžete napsat IDčko dolů do komentářů a můžeme to nějak skloubit dohromady, můžeme udělat nějaký simíky, můžeme se zahrát s nějakými vašimi simíky, pokud samozřejmě budete chtít. No, takže tak. Ken teda. Já ani nevím, kde se on nachází. On je u televize, jsem mu dal, aby se najedl a aby trošku načerpal energii, co se týče našeho, co se týče hladu. Zábavu má docela, není to úplně nejlepší a to je právě to, co my potřebujeme, protože Ken se teď bude samozřejmě bavit, protože společná zábava je hlavně o zabavení a jak jsem říkal, už o volnočasových aktivitách. Takže tak. Kene, jest prosím tě rychle, ať můžeme se těmto činnostem věnovat. Co to tady máme? Milostný dopis. Melissa se zrovna bere oběd z batohu, když se uvnitř všimne něčeho červeného. Je to vzkaz ve tvaru srdíčka, ve kterém je napsané líbíš se mi. A to je všechno. Má za to, že je od nového klučiny, který na ní pořád tak zírá. Měla by se ho zeptat, nebo raději počkat, co se bude dít dál. Já si myslím, že by bylo lepší se radši počkat. Co tam je? Melissa se rozhodne počkat, třeba se k lístečku někdo časem přihlásí, netrvá dlouho a na obědě na ní zamilovaně zamávají kamarádky se slovy nazdar krásko. Melissa se k ním přisedne, hodí na jedné z nich lísteček a zasměje se pode mnou vtipu. Jednou se to stane na obědě. Ale Melissa má radost, že to není dnes. Zajímavý, no takže jsme to nepodělali, tak dobře, protože poslední dobou jsme to docela každou z těch činností se nám moc nevyvedla úplně. Tak, on nám to teda jenom odnese a hned se vrhneme do víru velkoměsta, protože hlavním aspektem toho dodatku je nové sousedství. Nicméně ani nevím, jak se jmenuje, ale tam by to mělo být napsaný. Nevím. My se podíváme pak na mapku, tam by to mělo být napsané, já si to nepamatuju. Já jsem tenhle ten dodatek úplně nehrál. Hrál jsem ho chvilinku, ale nebylo to nic dlouhého. Takže tak. Zábava, udělat si selfie, hrát nic, já se chci potřebuji přemístit pryč, tady, cestovat, sám, a nebo bychom mohli někoho vzít, co? Vem Dinu. Trošku si začneme to trošku společensky žít. Tak, už to tady máme, už se nám rozjedlo sousedství cestovat s Carson a kamarády. S Kersem, takže s Kenem. Vindenburg, ano, to je přesně to nové město, které nás čeká, nebo které nás mohlo čekat v tomto dodatku.
Jak můžete vidět, tak to sousedství je docela rozlehlé. Máme tady několik ostrůvků. Je tady nějaký ostrovní, nebo jsou tady nějaké ostrovní útesy. Tady jsou nějaké, to budou asi nejspíš nějaké domečky. Tady je nějaká rodinka. Tady máme panství von Strasschill. Nevím, co to je. Tady máme nějaké nábřežní koupaliště. Máme tady klub dokonce, což je úplně super. Tam se podíváme jako první, protože to je taková zajímavá budova. Takže já se tam mrknem. Samozřejmě se mrkneme na víc budov. Podíváme se, co je tady nového, ale myslím si, že teď je takový ten asi ten nejdůležitější pozemek je právě ten klub. Tak, jak můžete vidět, my už se nacházíme u klubu. Vypadá to fakt famózně. Vypadá to fakt nádherně. Ten klub je obrovský. A je opravdu, si myslím, že hodně povedený. Jak můžete vidět, je tady spousta nových věcí, jako jsou nová okna, nová dveře. Nějaký nový plot tady vidím. Vidím tady nějaký, nevím, co to je, vypadá to jako okna, ale okna to nejsou, vypadá to, že to byly asi nějaký lampy. Já tady říkám, spousta nových věcí, co se týče modu stavění. Co jsem tak ještě koukal, měly by tady být i prosklené střechy. Hrozně se mi líbí tohleto, tenhle ten vzor na zeď. Je fakt super a nevím, co je tohle úplně přímo, já se zkusím na to kliknout. Nastavit barvu, to jde jenom nastavit barvu, nevím, co to asi nějaký, nevím, hlasič klubu, nebo co to má být. Každopádně, jak můžete vidět, tak okolí tohohle klubu je opravdu krásné a Windenburg jako takový je velice zajímavá destinace. Vypadá to moc pěkně, ono, já bych tady ukázal víc, ale ono to úplně nejde. Co to je za divný s tím, to asi ne, to asi vývojáři nezamýšleli. Každopádně, jak můžete vidět, tak voda je průhledná, takže my můžeme vidět vlastně až na dno. To myslím, že ani v normálně DSM 4 není. Protože tam vím, že tam je taky nějaká pláž, ale nevypadá takhle pěkně. Opravdu je to krásný. Všechno je tady, samozřejmě je to účelový, nebo není to účelový, není to nic, co byste mi mohli používat samozřejmě. Jsou to takové věci na parádu, aby ta Sims 4 vypadala co nejlíp. A já si myslím, že tohle to byl právě hodně dobrý krok kupředu. Tím, že Sims vlastně začalo dělat ty sousedství víceméně nepoužitelná moc, nebo není tady moc věcí, které by byly použitelné. Máme tady samozřejmě ty domy, ty použitelné jsou, ale to okolí toho všeho je prostě strašně krásně zpracovaný. A ta hra jede i tak, přestože to okolí je tak strašně pěkný, ale samozřejmě jenom fejkový, tak ta hra jede na superový výkon a neseká se to, všechno to jede prostě perfektně. Mně se to Sims 4, musím říct, fakt hodně líbí. A tenhle ten dodatek je fakt moc pěkný. Co jsem si ještě všimnul, ale ještě to tady není, tak samozřejmě to tady bude. Samozřejmě já se ještě musím ještě omluvit, já jsem trošku nemocný ještě. Od minulého pondělka vlastně do čtvrtka mi bylo úplně hrozně, nebo jsem pomalu vůbec chodit. A nevím, co jsem to chytil, nějakou hroznou chřipku, ale co jsem tak koukal, tak po okolí, v mém okolí a pak i v klubu jsem zjistil, že strašně moc lidí je nemocných, takže nevím, co to zase za pandemii strašnou, každopádně je to hrozný. Tak, co jsem si všiml ještě, je tady novýho, tak je tady ten vůz, ten je tady taky úplně nový, je docela fakt škoda, že si nemůžete tady v Sims 4 pořídit auta a používat je, protože by to bylo fajn. A tohle je právě nějaký nový vozidlo, který tady ještě v tomhletom Sims 4 ještě vůbec nebylo vidět. Má trošku ty světla do C-čka, jako mají nový Renaulty teď. A vypadá to spíš jako něco jako parodie na Teslu nebo něco takového. Je to nějaký elektromobil nebo co to má být, podle mě. Ale je to hezký. Je tady nový auto teda přidaný. To asi není, ale úplně zajímavý pro všechny holky samozřejmě, že jo. No ale my už přestaneme kecat, já už se vrhnu do toho klubu, protože to je vlastně kvůli čemu jsme sem přišli, že jo. A jak jsem říkal, do DSM 4 jde přidávat takhle ty stropy, anebo samozřejmě se to dá použít i na podlahu. A to je ta prosklená střecha, prosklená podlaha. Jak vidíte, vypadá to fakt úplně úžasně. Tady pak máme ještě nějaký asi tajný klub, nebo nějaký klub pro vyvolené, nějaký VIP klub, nevím, co to je. Každopádně asi budeme potřebovat. Vypadá to, že tady je odemknuté pokusy se provést tajné zaklepání, takže asi to bude něco tajného. No. Jak můžete vidět, tak tady jsou i bary. Tady máme pak taneční sál a pult pro DJ, to samý máme i tady, taneční sál, pult pro DJ a tady nahoře je potom bar, který normálně koukám funguje, takže my se můžeme se tady nechat namíchat nějaký drink, ne drink, vole,
Drunk jsem já, koukám, když vidím, jak mluvím. Přátelské představení, legrační představení, cože? Dobrý, no tak se vláme flirtovně se představit třeba například, aby k nám byl vstřícnější. Prosím tě, Kenneth, co tam asi děláš? Já vím, že jsi plný energie, ale vůbec se nám jdu balit. To je tvoje nejlepší kamarádka, nic víc, nic víc. Víš, jak to dopadlo minule, když jsi balil Markétu? To nedopadlo úplně dobře, ona tady Markéta je. Nevím, ale proč je tady, asi jo, asi je tady Markéta někde. Tak ona, jo, tamhle je Markéta, a jo, ona tady fakt je. No ona už minule, když jsem tady byl s Barbie, tak byla tady s námi taky Markéta, ale teď tentokrát jsme ji nezvali. A ona přišla sama, takže docela zajímavý. Byl tady střih určitě, no to je jasný, protože já jsem teď smrkal, takže jsem nechtěl, aby to tam bylo. Nevím, jak úplně s ním na tom videu, ale možná to bude na mě trošičku poznat. Já se snažím mluvit pusou, co nejvíc, aby ten nos do toho moc nezapadal, aby to nebylo úplně slyšet, že mám nakřepáno v nose. No, každopádně, nevím, jak to zní. Juj, by bylo, docela by bylo vhodný, kdyby nám tady byl nějaký, nebo byl by tu nějaký DJ. Ježišmar, to stojí stovku, najmou DJ, jo. No dobrý, no tak někoho, najmem, protože tady nikdo není, takže by bylo fajn, kdyby se někdo přišel a my si mohli pořádně zařádit. Kde se škene? A už tam někdo šel, jož, co to je? DJ Profík, Denisa Zedníčková, to je nějaká, nebo Zedníková. A pořád to je rozjela, takže dobrý, my můžeme se přidat taky. Já bych to chtěl zkusit, taneční souboj, předvést taneční triky, cvičit, tancovat společně, tancovat synchronové taneční vystoupení, jít sem společně, já si myslím, že bychom mohli. Jde to tady trošku vyzkoušet. Páni, dostal tady rozjíždí jako DJka. Vypadá to, doufám, že ta hudba všechna použitá je no copyright, abych nemusel stišovat tady simíky nebo něco takového, ale doufám, že asi jo. Tak, my si dáme taneční souboj, jestli to teda půjde, taneční souboj s Dinou Kalientovou. Pojď, dělej, jdem, teď to tady rozjedem úplně a rozjedem tady velký taneční souboj. Tak se ukažte. No to jsem zvědavý na to teda. Kere, bože můj, kde jsi se učil tancovat, co to jako má bej, to máme jako nějaký plavecký triky, jako plavem, prostě tanec, svým tanec, to je nějaký, nevím, co to jako má bej. Každopádně nevím, který z nich vyhrává, ale podle mě nemají skill v tancování ani jeden z nich, takže asi nevyhrává nikdo, protože podle mě tohle rozhodně. Ale máme tady osvojení nové vlastnosti tance, tady vypadá, že přišel DJ. Vládci parketu, něco z klubu to je, nevím, nějaký klub mástři to jsou. To bude asi tady taky nějaká nová hodnost, že budete moct například asi být nějaký, no prostě mistři klubu. Velký tanečníci, velký zvířata prostě. Znáte tak, že jak to funguje v těch klubových lifech, právě že takhle to vůbec nefunguje v reálném životě, ale tak to je jedno. Já se kouknu, my to bychom tady měli mít hned. Symologie, já potřebuji dovednosti. Jestli to tu už je. Tanec, máme to tu, a jo, máme první úroveň, nemáme ještě hotovou první úroveň úplně, ale něco tu je. Wow, tady ta semínka, já jsem ji tady viděl už minule a to je úplně cool, fuck it cool. A hrozně rád bych se s ní seznámil, dáme si flirtovně se představit. Aspoň si uděláme ty přátelské interakce zatím. Nějak. Jo, tak ty to rozjíždíš, kámo. Dobrý. Drcnout boky. Dáme třeba povzbudit. Co tady dáme ještě? Rozrostní veden. Tak to je hustý tady. Fakt je to pěkný, povedlo se to. Hraju to chvilku a fakt se mi to líbí. A vůbec ten... Mně se vždycky strašně líbil na The Simsku takový ten club life, jenže ani v jednom The Sims to úplně nevyšlo. Je fakt, že v The Sims třeba trojice Late Night už to bylo o něco lepší a tam ten club life byl fakt hezky udělaný. The Sims dvojice tam měli opravdu velkou... jak se tomu říká? Měli velký potenciál udělat hodně dobrý takový ten noční život, ale nepovedlo se to právě z toho, že
do těch klubů moc lidí nepřišlo, nebo nemohlo to, kde jsem z dvojka byla taková, že jakmile bylo na pozemku víc cimíků, hra se strašně sekala a nefungovalo to tak, jak by to mělo. Takže se mi líbí, že v tomhle tom, kde jsem čtyřka docela pokročila, jak můžete vidět, tak tady je víc lidí a docela hraje, jede úplně v pohodě, nevím, nevidím, že by to bylo nějaký, že by to bylo nějaký problémový, nebo že by ta hra jela nějak špatně. A to tady je docela dost lidí na Sims prostě, no. Takže asi tak, no. A my se ještě mrkneme asi do jiných pozemků samozřejmě, aby jsme neskoušeli jenom tady ten. Já se ho teď ještě takhle z rychlosti projdu, co tady všechno je. Máme tady spousta... Vypadá to tady to, vypadá dost zajímavě, protože... úplně si nedokážu představit, jak se tohle to dělá. Jestli tady jsou nějaké další možnosti, nové možnosti ve stavění, protože jak můžete vidět, tohle to není rozhodně patro. Tohle je vyvýšený... To bude asi vyvýšený základ. Yeah. Vyvýšený základ, ano, to jsem přesně chtěl říct. Vyvýšený základ, takže proto je to takhle nízké a přitom tady vlastně fungují ty schody. No. Vypadá to dost zajímavě. Takže by mě zajímalo, jestli to bude i normálně v módu stavení a vy taky budete moct postavit takovouhle zajímavou budovu nebo zajímavý dům. Tak, co je tady v tom druhém patru? Tady vidíte, že jsou nějaký místečka na klábosení, to je zajímavý taky. Tady jsou nějaký záchody, koupelny, klasika prostě, akorát jediný, co mi na tom docela zaráží, je tyhle ty prosklené dveře. Jako fakt stojím o to být na záchodě, aby na mě někdo koukal přes nějaký prosklené dveře. No. Každopádně, OK, Logic Sims, prostě co jinýho na to říct. OK, takže ten klub, on vlastně jako je docela velký, myslím si, že tady je spousta věcí, tady ty bazény jsou asi spíš jenom jako pro efekt, nejsou to jako věci, které byste měli skákat. A pak tady máme dole teda ten tajný vchod, nebo tajný klub. Takže asi tak, tohle je projetý celý klub. My jsme se tady seznámili trošku s nějakými novými lidmi, máme tady tu Candy, a jak můžete vidět, tak s ní máme docela velký vztah, a to jsme se s ní bavili prostě jenom chvilku. On je, musím říct, že Ken je v zakládání nových přátelství úplně machr, protože jemu stačí chvilka, jemu stačí se za chvilku bavit prostě s někým a najednou prostě všichni se k němu hrnou a všichni u všech má velké možnosti interakce, velké možnosti přátelství. A to jsme s ním bavili se jenom fakt chvilinku a už vidíte, jak nám ten vztah pokročil. Já tady když tak ještě něco dám, ať máme takový ten, takovou tu možnost do budoucna, že se s ním budeme moc třeba kamarádit, budeme s ním moc trávit čas na pozemcích a trávit čas třeba doma a tak dále. No ale horší to bude teda s Barbie, protože Barbie je teda strašně žádlivá, jak vy můžete vědět z mých lesplayů na DSM 4 a příběh Barbie a Kena. Koukám, že Melisa se zlepšil prospěch ve škole a je dvojkařka, super, tak aspoň že tak, no, zajímavý. Takže tak. To je fajn, to fakt vypadá fakt dobře, tyjo, páni. Tak, Ken se nám baví s Candy, což je fajn. A... my s ním pomalu asi půjdeme na nějaký pozemek, samozřejmě i s Melisou, s Dinou Kalientovou. A docela dobrý, hrajou tady docela fakt dobře. Ještě teď k tomu, aby ta hudba vlastně nebyla licencovaná, no. Což u Sims, myslím, že nebývalo, takže by to mohlo být fajn. Dobrý, tak jo. My se teda přesuneme na další pozemek, cestovat samozřejmě zase s Dinou. Tady máme, vidíte, Candy prostě postoupila hodně. Možná jsme ji mohli jít sebou, ale to je jedno, nebudeme ji brát sebou. Tak máme tam nějaký interakce s Candy, to znamená další přítel. A co mě ještě zajímá, asi nejvíce, já si myslím, že už to pomalu stejně budeme končit. Já zase víte, že já nemám rád, když je to video moc dlouhý. A koukneme se třeba, já bych se chtěl kouknout na ty útesy. Wow! Tak jsem tady, jak můžete vidět, tak tenhle ten pozemek je, oh my gosh, naprosto skvělej. Je to úplně strašně zajímavý, je to něco jiného, než jsme v DSM 4, na tom vlastně jsme v DSM 4 zvyklí, podle mě. Vypadá to fakt krásně. Vyhráli si s tím, vidíte tady, že tady je spousta trávy všude, spousta rostlin. No je to fakt pěkný. Povedlo se to a mě by zajímalo, jestli třeba naráží vlny tady do těch skal. Vypadá to, že asi ne.
Každopádně v Destiny 3 tohle to bylo, tady vypadá, že nic takového podobného není. Každopádně vlny tady jsou, není to, že by tady úplně nebyly vlny. A ještě co mě zajímá, mě by hrozně zajímalo, jestli tady je nějaká pláž nebo něco. Co je tohle? Tohle asi bude nějaký bývalý hrad nebo co to je, ale vypadá to fakt bombově. Ano, vypadá to, že to bude nějaký starý hrad, tady si pohráli trošku s prejeři. Wow, a tamhle máme vlastně výhled na ten Windenburg. Akorát by mě docela zajímalo, kam zmizely ty mrakodrapy. Oni tam vlastně někde jsou, nevím, nevidím to. Každopádně nevidíme je. Tak, mě by zajímalo, jak je nějaká interakce, jestli tam probíhá u toho, asi to letadlo nemá lítá, no. Wow. Vypadá to fakt krásně. Vypadá to takový jako strašně, strašně živě a vypadá to, že to prostředí úplně nový tomu opravdu sedne. Kde máme vůbec Dinu, kam jako zašla? Jako tady najednou Dina zmizela úplně nevím kam. Ale já jsem ji, viděli jste ji někde? Já jsem Dino, kde seš? Hrát hry, no on hraje hry na mobilu a jako kde má Dinu? Tady je takový zajímavý bazén, tady to asi bech, asi jo, jde do toho skočit do bazénu. Tohle asi nebude jako nějaký extra bazén, každopádně vypadá to taky hodně dobře. Tady se asi bude i možnost, bude tady nějaká možnost měnit vodu nebo barvu téhletý vody. Jak můžete vidět, tak i v tom bazénu jsou umístěny nějaké nové objekty, jako jsou rostliny. Různý zajímavý věci. Wow, fakt dobrý. Vypadá to fakt krásně, no, ale vůbec tak jako nevím teď, jako k čemu tenhle ten pozemek slouží. Každopádně, samozřejmě, kdybychom to hráli trošku aktivněji a hráli bychom tady nějaký určitý příběh, nějaké určité, dělali bychom tady nějaké interakce, které jsou pro tady ten dodatek stěžejní, tak bychom asi zjistili, k čemu tenhle ten pozemek, nebo k čemu tenhle ten pozemek úplně funguje. Já nebudu hledat Dinu a my se podíváme ještě na nějaké další místo. Už tam má docela dost stahu, jsem koukal Ken, no, takže uvidíme, jak to půjde dál. Tak, a kam bychom se ještě tady v tom Windenburgu mohli kouknout, abych se kouknul ještě někam do nějakého centra nebo někam. Tady to je co? Starověké ruiny. Wow, tak tam bych se docela taky kouknul. Tady to je normálně, to asi bude letní letovisko, tak to bude nějaký dům. Borečkovi, a tam jde asi, nejde tam, jde tam cestovat, ale... Wow, co je tady to? Tady vypadá taky, že je nějaká pláž. No, my se koukneme sem na ty starověké ruiny a tím bychom měli se kouknout i na tu pláž, takže uvidíme. Tak, jsme tu. My jsme tady ale sami a nevím, kde se Dina. Vůbec netuším. Někam zmizela a už ji nemůžu prostě najít. Každopádně, my jsme u starověkých ruin. Tady nějaký slimík právě přišel. A já se trošku omlouvám, že jsem takový rozvrkačený z toho dodatku. Ale já jsem, jak říkám, já jsem tohleto pořádně nehrál. Já jsem jediný vlastně pozemek, který jsem v tomhle dodatku navštívil, byl ten klub, takže já vlastně nemám projetí vůbec to město, vůbec nevím, co tady je, co je tady nejdůležitější v tomto městečku, nemám vlastně víceméně vůbec nic. Tady jsou ty starověké ruiny. Tak je to fakt docela zajímavý pozemek a říkám, tady asi taky budou nějaké určité interakce. Docela mě to zajímalo, co se tady dá dělat. Kdybyste sami věděli, hráli jste ten dodatek, určitě mi to můžete napsat do komentářů, k čemu tenhle ten pozemek slouží a co se zde dá dělat. Každopádně je to opravdu krásný výletní místo a já si myslím, že na cestování úplně dokonalý. Vypadá to, že tady je nějaká brána, nevím, jestli se třeba bude časem otevřít, možná, že i jo, nevím, jak říkám, nemám celý ten dodatek prochozelej, takže nevím. No ale je to zajímavý. A já bych si chtěl ještě podívat, ještě se v rychlovce podíváme domů. Půjdeme domů a já se kouknu, co je tady novýho, co se týče nábytku a nějakých třeba nových stavěcích věcí, stavěcích módů a tak dále. Tak, my se nacházíme už doma s Kenem a my se mrkneme teda, co je zde nového. Já nevím teda, jde to, jo, tady vypadá, že máme nějaký nový místnosti, vypadají, wow, hezký pokoj, zajímavý. Vypadá to na nový křeslo, tady koukám. Ta postel úplně nová není, tam jsem mám takový pocit, že to je ta klasická postel, co už tady byla. Každopádně, tady by mělo jít rozstřídit věci podle dodatku, určitě ne. Kde to je? Tady, zobrazit vše. Jo, filtrovat položky, tady by to mělo být. Styl, barva, nic, balíčky. Jo, já bych chtěl společnou zábavu. OK. Tak, tady bychom měli mít teda zobrazené ty nové věci. Já se tady kouknu rozděleně na pohodlí. Nevím, co je úplně tohle. Nějaký keř vzorný.
vzorný občan. Aha, jako k čemu to ne, k čemu slouží, nevím. Ale nevím, proč to je v pohodlí. Netuším, nevadí. Když se kudeme do židlí, do křesel, tak tady máme ten tady to křeslo tvrdák, jak jsem ukazoval, že to bude asi nové křeslo. Máme tady nějakou milostnou židli, tady je moderní povídání, ta vypadá hodně dobře, tahle ta židle, ta se mi hodně líbí. Páni, mně se hlavně líbí, jak je to dřevěný. To je takový trošku i zahradní nábytek, vypadá to fakt dobře, bude se to dávat právě, že dobře na zahrady. K tomu bude asi nějaký i daný gauč. Je to takový zahradní nábytek spíš, no. Ten je tady, jo, tady ho máme. Tady máme i ten styl s tou zelenou. Wow, vypadá to fakt dobře. Ještě si k tomu nějaký takový ten stůl, ten prosklený, tak to bude fakt, fakt pecka. Tady to vypadá taky dobře, to je taky nějaký ten zahradní nábytek. Oni sem dali spíš takový ty zahradní věci, no. Ale tak jo, proč ne, proč ne, víte jo. Tak jo, co dál? Tady máme malý gauče, tady nějaký, nemá klasická lavička, tady nějaký gauč z hradu. Tady ten nějaký hodně zajímavý. Co se týče postelí, já to nechám, jo, to asi bude nějaký jako keř, ve kterém se bude moc spát, nebo asi tak bude fungovat, nevím. Každopádně to by asi víte, kteří už jste tohleto hráli, tady nějaká lavička, další různý věci. Co dál, odkladací plochy. Tady ten stůl, který jsem víceméně hledal, vypadá hodně zajímavě, není to teda prosklený, ale vypadá to taky hodně dobře. V něm roste tráva, je to fakt luxusně. Tady jsou nějaký stolky. Já zase nebudu procházet všechno, jenom takové ty věci, co by mě zajímaly. Zajímá mě třeba... počkat, já se nedám ještě do té odkladací plochy, jestli tady třeba nepřibyla nějaká... Ne, vypadá, že ne. Žádná nová kuchyň tu není. Co nějaký dekorace, tady je spousta, wow, tohle se mi hrozně líbí, protože to jsem chtěl, to je, jo, aha, to není, já myslím, že to je na zeď. Tak to ne, každopádně i to je dobrý, přímo do našeho bazénu bych to nedal, protože nevím, jestli chceme, aby si sousedi mysleli, že máme špinavý bazén. Tenhle ten květináč je hodně dobrý, wow, ten byl bohužel do bytu. Tady je něco na zeď, to není úplně dokonalý, wow, tohle je taky pěkný. Dobrý, tady jsou nějaký nový obrazy. Hezky. To je takovýho teenagerskýho pokoje. Co je tady dál? Co v elektronice? Nějaká nová televize? Nic, počítač? Nic. Máme tady nějaký nový, no samozřejmě to jsou ty DJ pulty a takovéhle věci. A tady je nějaký, wow, co to je? Jo, bude nějaká asi videohra, nejspíš. Asi jo. Co spotřebiče? Máme tady nějakou novou, nějaký kávovar. Expresinátor. Tady nebyl normální kávovar normálně v klasické hře. Teď vlastně ani nevím, jestli tady v klasické hře byl někdy kávovar, ale asi možná... Tady máme nějaký kávovar. Jo, jsou tu kávovary. Já jsem si právě říkal, no, protože jsem nevěděl, jestli v této hře vůbec kávovary jsou. Tak jsme zjistili, že jo. Goče dusto, to je hodně dobrý. Ach jo, no, každopádně bychom si budeme muset koupit kávovar, abychom trošku změnili to, aby nebyli tak unavení pořád ty silnici. No nic, ale já si myslím, že tohle už je všechno. Já jsem zase, to je strašně dlouhý to video. Každopádně, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud chcete, abych v tomhle tom pokračoval, samozřejmě dejte like. A my se uvidíme buď u dalšího nějakého simíckého videa, kterých tady je docela dost, protože tady máme teď ten Let's Play nové společnou zábavu, máme tady příběh Barbie a Kena a ještě k tomu máme Hurá do práce, který teda nevím, kdy bude natáčet, ale chtěl bych ještě udělat aspoň poslední 10. část. Takže na to se určitě máte taky co těšit, vy co sledujete samozřejmě jenom simický videa. No a my se teda říkám, uvidíme buď u dalšího simického videa nebo u dalšího nějakého jiného videa, které vy na kanále sledujete. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a čau.